Vážení a milí příznivci motorsportu, pojďme se podívat na informační systém Autoklubu České republiky, který usnadní práci vám i mně. Do webového prohlížeče zadáme is.autoklub.cz, což nás přesměruje na stránky informačního systému Autoklubu. Nyní se nacházíme na stránce přihlášení a v levém horním rohu musíme kliknout na registraci. V registraci vyplňujeme přihlašovací údaje. Vyberte si uživatelské jméno, heslo, které musí mít minimálně 8 znaků, heslo zopakujte a dále můžete vyplňovat osobní údaje. Jméno, příjmení, pohlaví, datum narození, e-mail, dále telefonní číslo, státní příslušnost a adresu trvalého bydliště. Dále si nastavíme jazyk systému a musíme zakliknout souhlas s podmínkami. Následně klikneme na tlačítko zaregistrovat a ejhle, stejně jako na trati máme na cestě k cíli různé překážky. Nyní musíte vybrat korespondující obrázky, abyste potvrdili, stejně jako já, že nejste robot. Pánové, pozor, i já mám svoji e-mailovou schránku. Pojďme se tam nyní podívat a kliknout na ověřovací odkaz. Váš účet je nyní ověřen a nacházíte se v plnohodnotném režimu. Abych mohla spravovat svůj klub, čeká mě další příjemný krok, pojďme zavolat Světlaně. Dobrý den, Eliška Junková, potřebovala bych nastavit oprávněnost ke klubu. Dobrý den, paní Junková, poprosím vás název a registrační číslo klubu. Autoklub Opletalova 824. A jméno registrované osoby? Eliška Junková. Dobrá paní Junková, právě jsem vás nastavila jako oprávněnou osobu. Děkuji vám. Nashledanou. Nashledanou. Nyní jsem se stala oprávněnou osobou svého klubu. Pojďme přidat na otáčkách. Klikneme na členský systém. Nyní na detail, objednávky. Přidáme novou objednávku. A dáme prodloužit člena. Nyní můžeme přidat všechny členy, kteří prodloužení žádají. Až to budeme mít hotovo, můžeme kliknout na zpět k objednávce a vidíme všechny prodloužené členy. A nyní můžeme přidat nového člena. Přidání nového člena obsahuje vyplnění všech nezbytných protokolů. Jméno, příjmení, pohlaví, datum narození, ulice, číslo domu, město, posečo a stát. Pokud jsme vše vyplnili, můžeme kliknout na přidat. Blížíme se do cíle. Zaškrtneme políčko potvrzuji a následně závazně objednat. Nyní se generují údaje pro platbu. Platit můžeme buď kartou, anebo přes fakturu. Novinkou je členství na 365 dní, tudíž má přesah rok 2019 i 2020, kdy mimochodem oslavím své 120. narozeniny. Pokud se na trati objevily překážky, které jsme nedokázali zdolat, můžeme objednávku zrušit a postavit se na start znovu. Dámy a pánové, přátelé motorsportu, doufám, že vám nový informační systém Autoklubu bude dobrým spolujezdcem, stejně jako mě.